No, máme tu Ašu. To bude asi nějaká z Freljordu. Ale asi ne, keď tu je samý plameň. Freljord byl ledová rebelia, jak si nepletu. Ono nám to trochu kvasí. Tam už se nám něco láhne. To je gejzír. Ten má prut. Nebojeme už s nikým, doufám. Hop, no a pane Fénixu, doufám, že mě nebudete grillovat, protože jsem si... Ah, chlapci, čau. Hop, šup. Jak se máte? Myslím si, že celkom dobré, ne? Ahoj. Další chlapec na porcování, ještě někdo? To chalani tré. Nemínaj si tu manu. Ty co robíš, paní páčko? To jsem nevychytal, tam ještě něco mohlo být. No. Jsme se vyvézli s tím chalaněm. No ale, mácháš v té lávě, ty budeš už aj prepečený, nebudeš, pane Fénixi? No ty se tam růbou furt. Kadima, tadima? Ne? Jak se dostaneme tam k tému trubírohu? Aby se mohli zatrubit? A potom možno toho Fénixa osvobodit, že by? Zatrubíme na to? Alebo tyto dverka chcú pomieť. Chcú pomieť ten kryštál, sme ho strčili do papule, sme ho robili asi jaký piercing, štiel jazyka, alebo pisku. S takým veľkým drahokamem. No, ježiš, zase tu je krev. Či to je stáma vedľa, už sa pobili? Chlapci? Počkaj. Jak ho hladí ten reťaz. Retas. Jak ho hladí ten retas. Juhu, konečně máme víc života. Super, vyrovnává se nám to s manou. To není špatné. Tak jdeme hladit ten retas. Ten retas, tu retas budeme hladit. Tady máme další saving. Prostě, tak to si pro jistotu uložím. Protože člověk nikdy neví. Hop, šutralala, máme velké saving fail. No, životka máme plný, tak si zeberme trochu many. Hop. Halo? Anybody? Nobody? Trup. Osloboď ho. Já jsem říkal, že mi ho vyfúkneme se ho. Na pane Fénixi, vy jste si jako sedli takto do oného, jo, do ohénka. Zas máme jít hen tam? Skoro. No, asi jsem tam měl dolecet.
Krístušák. Hop, katolu, katolu. Máme 11. Můžeme něco vylepšit. Nelepšíme toto. Hop. Rapid fire. L2. Lepšíme si ten look. On se také hodí někdy. One day. One day. Maybe. No. Hop. Kotulu. Takou super kameru to hodí, hej, až to pěkné nej. Ale zase. Tam je to nechce pustit. Kdybych měl dolecet. Už vím, dárky gramblavý, hop. A hlavně slepý. Dobrý. No, co skrýváte vy, pane dvejerka? Co skrýváte za sebou pěkného? A jej. Co mi zas nelúbí? A se mi zas nelůbí. Hore, hore. Nejde to zničit? Ne, zřejmě ne. No. Hop. Tady zničíme zřejmě jednu retas. Ta nám dá druhé oku. Ten tam nám dá nějaký ten stůpek, který budeme zřejmě potřebovat. Hop. Teda. Já se ještě čuduju, že nám nic nevyběhlo zas tady. Já se ještě čuduju, že nám nic nevyběhlo. Chmatný to krato. A tahaj moja. Ale kam s tebou? Kam s tebou, kraťoásku? Respektive kam... Tak? No to asi musíme dát z důle. Ha! Ivan! Žádné explozie. Umri, umri, umri! Tak ty ses dopazil až takto daleko, jo? Fujky. Pane, vyvezete nás hore? Ha! Vím, čemu potřebuju pana Stůpka. Ale no! Ale no! To tam mělo zostat, to nemělo vytvačit. Pane Stůpku, neprotestujte. Tak. A to ťažšího nevytvačí, ani keby tragaže padali. Presně. Super. Je to iba potáhneme jemně k sebe a výtah jak svině. Aha! Dobré, dobré, dobré. Tady to budeme... Je, výtah nejezdí úplně hore, jo? Měli by si ho chalani opravit. Ten tam už nějaké stůpky taháme. Zvyšujeme. No. Já jsem zvědavý. Už si to nějak moc nepamatám právě, že? Co se včil nějak bude dít, proto tak dostávám aj na prdel. Ne, život nepotřebuju. Ten ještě mám. A tak pro jistotu. Předpokládám, že se mu se asi nikdy nedostanu. Předpokládám asi velmi dobře, že se sem nikdy nedostanu.
A uvidí. Zjedeme důle. Fuj. Jste se tak... Tady je co? Truhelka. A jo, tato jsme došli. A jo, toto. Teď už potom iba sem. Dobře, dopredu. A teď tmavejš, karedej. Uj, jsem se zaslakel. Ty, co si zas? Tak tě tak... Ty jaký si kvůli druhý meč, oču? Ty co si zač, chlapče, hej? Pot! Čí si zač, sa tu takto schováváš? Boom! Unprotected. Sparta is no more. What treachery is this? Zeus. He came under the cloak of darkness into Sparta. Begged for their god to save them, but you did not come. Left with no choice. I had to seek out the sisters to change the fate of our beloved Sparta. For I am all that is left. Now you are all that is left. I have faith that our brothers of Sparta will live on through the true god of war. Páni rámové, já vás vítám u porcování našeho velkého mastodonského chobotničáka, alebo co to je za sviňáka. Počkej, já jsem vám... Co má spravit? Chceš hrát sa?
sorry, my love. Can you ever forgive me? All is not lost, Kratos. You must go on. There is much at stake here. I cannot defeat the gods. Victory favors you, Kratos. But you must grab hold of your destiny and command it. There is a war on the horizon, and we need you to lead us into battle. To what end? The death of Zeus. If you relent, Zeus will torment you still. He will not rest knowing you live. And when you die, his brother Hades will see that your soul is tortured for all eternity. You will have no rest until you destroy him. Take within you this fire that burned your beloved Sparta. Let it fuel your rage and hasten your steps towards destiny. The time to act is upon us, Kratos. This battle is just the beginning of a great war that is to come. Rage of the Titan upgrade. Takže jsme se získali Rage of the Titan upgrade. A chalana jsme trošku popálili. Tady náš Lekraken chce zřejmě naporcovat. Lenže páni a dámové, já to tady pro dnešek ukončím. Já jsem svině a porcování našeho krakena a z delikatesu z něho si uvaríme v příštím díle. Takže ak se vám tento díl líbil, určitě dajte nějaký like, komentář a klidně ho aj můžete sdílat, nech vy o nás tím dáte víc rebelantů a rebelante. Tak jo, majte se krásně a píšte básně. Čauky, mňauky, rebelanti. Mňau!